žáky, dnes už středoškolaček, který se rádi vrací. Toto je sbor, který už má za sebou mnoho zkušeností se zpěvem nejenom u nás, ale i v cizích zemích. Po tomto vystoupení uslyšíte všechny sbory najednou. Zaspívají vám několik vánočních kolet a byli bychom rádi, kdybyste se k nám přidali. A toto už je i chvíle pro mne. Chtěla bych vám všem poděkovat za to, že jste přišli, že jste si udělali čas a že se vám tady snad líbilo. Dětem bych chtěla popřát, aby dostali pod stromeček to, co si přejí, rodičům klid a pohodu a všem krásné Vánoce.